Čau lidi, tu jsem já, Chase, a dneska půjdeme na Minecraft. A se mnou to bude taky dobrý kámoš. On se jmenuje Mirek. A čau Mirku. Čau Mirku. Řekni čau. Takže je noc a já mám survival, takže a můj kámoš Mirek, on bude mít kreativ, takže on mě bude muset zachránit. A takže počkej kama, dej toto. Takže a normálně on pak půjde ještě do té budovy, a půjde mě zachránit, protože už za chvilku bude ráno a on a kámo, rychle do budovy, protože už to je zombík nahoře. Dělej, nedaví tam hlavu, honem. Dělej, proč hlavu? Mirku, ty jsi takej. Hoří? Kámo, uhas to, dělej. Kámo, to si dělá srandu, uhas to, asi dám kreativ. Takže lidi, tohle nikdy u kamoše neskoušejte. Díky kámo, teď kámo, dej nějaké bloky a ne, tu vodu si tu radši nechám. Kdyby jsem ano kámo, a teď to nějaký kámo zakopej, ale. A kámo, je tu malý zombík, zabij ho. Kámo, musíš. Nahoře, jsem nahoře. Zombík. Hej kámo, já asi. Tady jo. Já budu nahoře, takže já tam mám postel a my tak mě musí zachránit, protože sakra, já tu zemřu jinak. Nespí, počkej. Ty ta postel být? A počkej, kámo, hej, počkej. Kámo, já to počkej, kámo, já to teďkom stopnu. Takže já jsem to uhasil, já jsem tu vodu dal pryč. A jestli chcete další díl, tak dejte 6000 lajků. Já budu rád a se svým kamošem Mirkem natočíme další videa. On teď normálně, co? A spí tak. On točí videa. Taky. Já teď jdu spát. A hej kámo, musíš si dát kreativ, musíš dát survival, jinak to není fér. Potom to jako to takhle. Takže počkejte, hej kámo, odhlas se, já to chci dát na survival. Já to dám na survival. Takže já to teď dám na survival. A aby i můj kámoš měl survival. Takže tak. Ne. Takže než já to dám na survival, můj kámoš, on zatím něco udělá. Lodičky, to asi bude tiše, Ne. Napové dávku budeme točit. Takže pro mě to je za to zmeškání, ale já jsem to zapomněl dát na survival, takže kámo, ty se ještě nepřipojuj. Já to musím dát totiž na survival, aby se pak mohl připojit, aby jsme všichni měli survival. Takže škoda, že to nevidíte. Jsem mě dobrý frajer. No, to jde? Jo, kámo, je survival. To jde?
To nejde. Takže už na to klikni a budeš mít taky survival. Zase to asi půjdu, děkuji. Nevím, já jsem ji tam dal. Za 2 sekundy máme ten roky babte se. Já si myslím se. Kámo, takže kámo, pojď do banky a dělej, než bude noc, protože já si to vypadá, že za... Počkej. Chlopí. Mami, a já to dělám sám, jo? No, kámo, tak pojď. Chlopí, vole. Můj mobil. Už je asi východ slunce, takže já jdu přivítat mého bratrance. Jakže ty jsi můj bratranec. Takže ahoj. Nebij mě. Takže hej kámo, pojď si vyházet věci. Pojď sem. Takže pojď sem. Já se dokouknu, jestli tam ještě pořád mám tu vodu. Toho papíru, jo. Dostane. Rychle než... Já ucházím. Kámo, malý zombik, dělej. Nemůžu. Je, Dani. Kámo, já to mám v prdeli malého zombika. Nechoď tam, on tě zabije. Dani, Takže my musíme být tady uvnitř. smí město a poslechnu si Čau. Zapomněl. Čau, no nevím, jak vytěžíme nějaké dřevo. Protože jak vidíte, tak to žádné dřevo není, že? Že? A hodně dřeva. Když to sebral. Jo, kámo, tak ho tu polož. A kámo, ne, hoď mi ho. Všechny? Hoď no. Hoď mi to. Také se zalesne. To máš jedno. To zalesne. Ano, potřebuji, že máš železné ty. Doval. Tak mi to hoď všechno, prostě mi to hoď, všechno mi hoď. Hej, děkuji si, jaký to. Potřebujeme ještě klacky. Hej kámo, pojď si vyházet věci. Důležitější, pojď si vyházet věci. Tyhle blbosti nepotřebujeme. Hej, Kámo, já si to zbiju. ne, Hej, co děláš, to nebolej. já si to chci vyhodit. Na to máte kamera. Tak, sakra, tu mám ještě hodně věcí. Takže, pokud jste viděli, tak normálně já si tu vezmu kůži, vodu a já toto všechno vyhodím. Na pokud točíme, pane Lžička, za chvilku. Za chvilku, to už natočíme, už točíme 8 hodin. Tak zapomeň. Postel, Já jdu si ještě. bracho, kde jsi? Já už je ženo. Tu máš postel. Tu máš postel. Tak jde. Já poste, vole. Já mám pamčuru poste, vole. Počkej. Já tu mám ještě spoustu věcí. Hlínu nepotřebuju, spal pod toto žadem. nepotřebuju. Toto nepotřebuju. Jo, a kdybyste věděli, jak se toto zapíná, tak mi to určitě napište do komentářů. A to bych byl moc rád, kdybyste to napsali do komentářů. A vida, já už pomalu mám hlad. Z toho kamene si udělám... To chytí, bla? Už to chytáš, kámo. Tebe zabil zombik. Ne. Hráč byl zabitý zombikem. Lidičky, asi trošku točíme. Takže už točíme hodně dlouho. Takže počkejte. Tady bychom to asi mohli ukončit, takže... Počkejte, ještě ukážu můj pít.
Ty máš tajný byt. Můj brácha, on bydlí ve sklepě, nebo to je asi nějaký bezdomovec, nebo tak. Já bych to asi ukončil a Čaute. čaute.